vedle mě jsou stálí návštěvníci Mladé kamery. Už jak dlouho jezdíte na Mladou kameru? Tak já bych řekl, že asi úplně skoro od samého počátku. První vlastně účastník byla manželka. Tam měla tady svůj první ještě do 30 let film. A už mám 60. A už má 60. Takže to bylo zhruba těch víc než 30 let. takových přes 30 let. Měl ten váš film nějaký úspěch? Neměl. Ale stálo to za to se do filmaření pustit. Poznali jsme vlastně, jak se to má dělat při nejmenším, protože předtím jsme to pitlíkovali tak, jak to vlastně ti domácí točiči dělají kolikrát. Tady jsme skutečně viděli nějaký opravdu biograf, nějakou inspiraci film a hlavně tenkrát tady působil velice aktivně pan inženýr Valušák, což v podstatě byla studnice krásných, bych řekl, postřehů rád a byl velice trpělivý a laskavý, to bych zdůraznil. To byl velice dobrý člověk, nebo je. Kdybyste měli srovnat ten dnešek a ten před minulý ročník. Myslíte to dřevní období? Ano. Jak se to asi změnilo? Já jsem po včerejšku si udělal takovou nějakou rekapitulaci a tuším, že je tady 32 filmů. A zjistil jsem, že 17 filmů z těch 32 je v podstatě, to jsou studentské a skoro absolventské filmy z filmových škol. Takže já mám takový trošku pocit, že se to posouvá trochu někde jinde, než to začínalo, kde vlastně byla převážná obec těch amatérů jako takových, přímo bez výslovný slova smyslu amatéři. Dneska se mi zdá, že se to tak, jako když by směřilo k takovému českému nebo moravskému Sundance. Něco na ten způsob spíš přehlídka, protože za těma filmama je jednoznačně vidět to pedagogické vedení, ty technologické možnosti, dejme tomu i obsazení herci, ať to byl pan Steiner nebo ten druhý. Mě by zajímalo, co třeba vy říkáte na složení porotců. Mám výhrady. Jinak si myslím, že Simona Oktábcová má ráda filmy a filmaře. Takže ta se mi líbí, to je fajn, že je v porotě. Právě se nacházíme ve střižně, kde náš velice oblíbený stříhač Petr Lášek právě stříhá naše střípky z Mladé kamery. Petře, já tě jenom na chvíli vyruším. Prosím tě, co vůbec takhle obnáší ta práce stříhače? Ahoj. Můžu vás vyrušit? No, tak využijeme. Já jenom Petrovi flašku a že ty si nahrál, co potřebuje, ale vrať mi čudlíček, já myslím, že můžeme využít této situace, pokud se nemýlím a pokud znám, tak tady máme přesně, abych vám nepopletl jméno, Rozana Zvelebilová. Vy jste tu jako filmař s filmem, nebo ano, s hraným filmem Konec. Pojďte nám jenom říci, co od tohoto filmu můžeme čekat. Film Konec je hodně takový niterní, pocitový a je to vylito z mého srdíčka a bojím se, že lidi mu moc nebudou rozumět, což se zatím osvědčilo, že lidi mu moc nerozumí, ale třeba si v publiku najde 1-2 človíčky, kterým se tento film zalíbí, i když je vlastně brutální a nechcete se zeptat na něco jiného? Pokud jsem to dobře pochopil, takže moc úspěchu s tímto filmem neočekáváte? Nebo právě naopak? Já s ním nečekám úspěch, protože já si tak jako zkouším to filmování a v loni jsem udělala film, u kterého jsem úspěch očekávala a úspěch se objevil. U tohoto filmu úspěch neočekávám, protože neočekávám, že by diváci tenhle film mohli jako chápat. Ale udělala jsem ho pro sebe, protože jsem ho chtěla. Tak co ví a Mladá kamera? Já a Mladá kamera jsme dobří přátelé. Mladá kamera je sice starší než já, ale myslím, že si budeme časem rozumět. Já vám děkuji velice. Tak teď už se, Petře, dostáváme k tobě. My tě zase na tu chvíli vyrušíme. Práce stříhače, to si lidi ani moc určitě neuvědomují, jak je to těžká práce. Co vůbec obnáší práce stříhače? Zkrátit to. Zkrátit to, ano. Teď to taky hezky pěkně zkrátil. Já vím, že ty tady na Mladé kameře nejseš poprvé. Pokolikáte už tady stříháš? To já nepočítám, protože to bych se nedopočítal, ale je pravda, že když jsem sem jel vlakem, tak jsem počítal, před kolika lety jsem tady byl poprvé. A na jaké číslo ses dopočítal, nebo na jaké datum? Musím zkontrolovat, protože třeba neumím počítat. Já si tady radši otevřu kalkulačku někde. Před 26 lety. Před 26 lety. Jsem tady byl poprvé jako mladičký
myslím si, že 17letý autor. 17letý autor. A jak jsi se vůbec dostal ke stříhání Mladé kamery? To není otázka na mě. No a jaká je kvalita těch střípků? Je každým rokem lepší, nebo jak to vidíš ty? No je každým rokem stejná. Díky. No však dobrý, ty si to nějak zestříháš. Jo. Se sluncem zaplněného Masarykova náměstí vás kromě mě zdraví i filmový andílek strážný, který drží nad všemi filmaři ochranou ruku. Soutěžní filmová projekce byla již skončena a to znamená, že porotci se odebrali ke společnému sezení, kde rozhodnou o výsledcích 38. ročníku Mladé kamery. Porota se za těmito dveřmi radí, my tam společně s kamerou na chvilinku nahlédneme. Pro filmy bez toho, když bych se díval na kategorie, které si myslím, že zaslouží cenu. No. A pak jsem s hrůzou zjistil, že jsem tam měl třeba za první kategorii jenom jeden film, ale to je jedno. To je jedno. Ale to si takhle, že si řekneme, že jako vyřazujeme a zároveň si taky to vzpomeneme, protože si třeba někdo z nás nevzpomene, třeba já si zrovna nemůžu vzpomenout třeba na nějaký film. Jo, a Zdeněk samozřejmě si to pamatuje, tak mi hnedka... Hele, a prosím, mohli bychom říkat číslo? 11, jasně, 11. Měl by tam být film 2. Tak mi tam zbyla zatím 3 jenom. 3, jo. Tak dál. 14. To je 20, jo, máte to? Píšu si to, ano. Já vám zatím jenom upozorňuji. Snad už má porota o výsledcích soutěže rozhodnuto. Jak na ně filmy zapůsobily, tak na to se podíváme za malou chvíli na rozborovém semináři. Já teda jak asi za sebe, tak i za porotu částečně, jestli si můžu pustit do toho hodnocení jako na začátku celkového obecného. Tak mám samozřejmě na jednu stranu jako smekám před odvahou, se kterou do toho většina z vás jde. Na druhou stranu si říkám, že občas by neškodilo malinko soudnosti. Když to vidím ve filmu, tak si říkám, jestli to tam třeba není navíc. Vždycky si říkám, kolik jste jako ve skutečnosti ve vašem reálném životě viděli mrtvých lidí a vlastně v těch filmech tady vypadá, jako kdyby jsme je potkávali na každém kroku. Ten druh filmu se strašně podle mého názoru blbě hodnotí, protože tam se hrozně těžce hledají ty mantinely, jak to má být. Jako já myslím, že ambicí autora by mělo být, teda když už jste se pustila do toho být autorem, což je skoro každý tady z vás, chce se prezentovat, chce sdělit něco, tak by měl být srozumitelný většině. Já si myslím, že naopak s tím Lynchem se máte srovnat, vůbec bych se s Lynchem na vašem místě nesrovnával, ale vy musíte hledat jako úplně dál, jo. Autoři se od porotců dozvěděli názory na své filmy. Výsledky se dozvíte za okamžik. Tímto končí série střípků z Mladé kamery, respektive z 38. ročníku Mladé kamery. Doufáme, že se uvidíme i příští ročník.